Berem. Bible, PC Tunes, Gořice. Musím teda říct, že už jsem to dal taky, ale ve třech čtvrtinách nám došla baterka. Prosím vás, doufám, že to uznáte. No, když tak naložíš fotku. To dá, vole. Jo, chodu. A když vás vidím, tak se mi do toho vůbec nechce, ty vole. Evidentně znalec. Teď to ještě pomkal. Doufám, že vyjde baterka, ale já to nechci žrát. Yummy. Ještě. Já jenom ukazuju průběh. Samozřejmě. Ještě za dva loky. Krásná práce. Dobrý. Jo, končíme. Teď.